dnes na Horizontu dopoledne probíhá netradiční olympiáda pro děti, pro maminky s dětmi, jak ukrajinské, tak české. Pro děti je připraveno 15 stanovišť, sportovních a zábavných, a na konci je čekají sladké odměny. Chtěli bychom touto olympiádou nastartovat u maminek, dětí zdravý životní styl nebo chuť do pohybu, chuť sportovat v tomhle krásném jarním počasí, aby rozvinuli svou obratnost, rychlost, aby se potkávali s vrstevníky a aby jsme se to všichni užili. Naše aktivity probíhaly tohoto typu po celý rok a ještě nás čeká jedna aktivita, akce pro maminky, děti i samotné, a to poznávací výlet, poznávací procházka se zábavnými úkoly po Ivančicích.